kde se nám zatoulala nebo zmizela. Tak pokud to takto bude, tak samozřejmě budeme střídat po každém tanci. Teď se zastavte. My pro vás máme připravené ukázky sportovního tance v tento okamžik, takže ještě počkám, až tam proběhne pan fotograf, aby odtamtud mohli vycházet páry. Vy si stoupněte tak, aby bylo na parketu co nejvíce místa, popřípadě i tak, aby viděli vaši rodiče, když vás není tady tolik. Uvidíte dnes ukázky tanců latinsko-amerických, uvidíte dva tanční páry, každý z nich tanší jinou věkovou kategorii, takže teď na parket přichází Tomáš Cimr a Veronika Nováková, jste viděli tancí standardní. Trošku větší specializace jsou tance latinsko-americké a první tanec, který vám předvedu, bude tanec Jive. Thank you.
dalším tancem zůstaneme na klubě, na parketu přivítám Romana z baru a pane Siri vám teď předvedou je samozřejmě nejmladší z latinskoamerických tanců a tím je kubánská čača. Na parketu této okamžik zůstanou oba dva taneční páry. My se přesuneme z Latinské Ameriky, kde vznikla většina latinskoamerických tanců, do Španělska, odkud pochází tanec, který je na oslavu toreadorů a tím tancem je španělské Paso Doble. Taneční pár, který v letošním roce přestoupil z amatérské taneční ligy Svazu učitelů tanece do Českého svazu tanečního sportu a než přestoupil, tak se stal mistrem republiky právě amatérské taneční ligy Svazu učitelů tance a to v tancích latinskoamerických, takže jsou to úřadující mistři republiky. V okamžiku, kdy přestoupili do Českého svazu tanečního sportu, tak během 14 dnů se jim podařilo vytančit si další třídu a novinkou je to, že asi je to 14 dní, jestli 14 dní nebo 3 neděle, kdy se jim podařilo vytančit si nejvyšší taneční třídu, která je možná v kategorii juniorů a to taneční třídu B výš teď nemůžou jít a musí čekat, až budou jako mládež, takže mají 2 roky na to, aby se mohli vzdělávat v tanci dál. Takže velice úspěšný taneční pár. Roman s Bárou spolu začínali před rokem a dvěma měsíci. V základní taneční třídě D Českého svazu tanečního sportu v současné době jsou držiteli druhé nejvyšší taneční třídy A, a to jak v tancích standardních, tak v tancích latinskoamerických. Tím pádem se mohli nominovat na mistrovství republiky Českého svazu tanečního sportu, a to jak ve standardu v latině, tak v kombinaci těchto tanců. Projeli spolu 60 tanečních soutěží, z toho 47krát byli, jak se říká, na bedně a 24krát byli první, takže jenom 13krát byli pod bednou.
60 soutěží. Takže tolik o těchto párech a oni pro vás mají připraveny ještě další ukázky, takže teď na parketu zůstává Tomáš s Veronikou a před námi je kubánská čača. Na parketu opět vítám Romana s Bárou a zůstaneme taktéž na Kubě, tanec, který jste od nich ještě neshledli, a tím je rumba. I can't.
prostředí. Třeba nějaký motiv k tomu, abyste se začali tanci věnovat trošku více než jenom v tanečních kurzech. Vy jste se aspoň odpočinuli, vydýchali jste se, protože před námi je ještě asi 2,5 hodiny tance, takže věřím, že to vše teď vydržíte. Zatančíte, oba dva páry mají za sebou dneska soustředění, které jim začínalo v 9:30 ráno a končili ve 16:00 odpoledne, takže potom všem vám tady předvedli tyto výkony a odjíždíme ještě na ples Kutné hoře, kde mají taktéž ukázky na benefiční plese. Takže vidíte, že taneční sport je náročný, i programově, a parket bude teď patřit vám a tanec, který si teď zatančíte, bude samba. Takže stoupněte si, tak jak jste na sambu zvyklí, pánové proti oknům, pánové pravá, partnerky levá. Inspiraci jste viděli před chvílí, co vše do toho tance můžete dát, a já požádám hudbu o sambu. Připravte se. Po druhé, po třetí a naposled. Hojte.